Před posledním utkání nadstavbové části A1 přicestoval do Děčína tým Pardubic, aby se tu utkal s děčínským Válcem přímo o třetí místo. Význam utkání potvrzuje fakt, že Pardubice do města z Podsněžníku přicestovali o den dříve. Děčín jim dokonce dopřál luxus v podobě ranního tréninku. Pavel Budínský měl k dispozici celý kádr, včetně už uzdraveného Johna Boyera. Na druhé straně Janu Slovjakovi chyběl Kotas, Šoula a Martin Peterka. Skóre utkání otevřel hned z kraje prvního kvartálu Miroslav Soukup. Vedení se v první části přelévalo ze strany na stranu. Před prvním klaxonem oznamující konec čtvrtiny platil nerozhodný stav 19-19. Po průniku Admira Aliče zakončil Pavel Houška. Vedení Děčína mělo ale jepičí život. Po koších Ondřeje Peterky a Zbyňka Pospíšila vedli Pardubice 23-26. Po pár minutách bylo ale zase vše jinak. Kapitán Houška skóroval, přitom byl Bárk faulován. Nařízené šestky Dwight proměnil. Tečku za podařeným finišem první půle udělal JB, když se trefil rovnou za 3 body. Děčín tak odcházel do šaten za 2bodového vedení 40-38. O poločasové přestávce oba týmy nabyly snad slepými, vždyť za celý třetí kvartál zaznamenali dohromady prach bídných 17 bodů. Na palubovce se tak odehrávala tuhá bitva ve snaze prolomit střelecké trápení. Konečné skóre třetího dějství 9-8 ve prospěch Děčína hovoří za vše. Trpělivost přinesla Děčínu v závěrečném dějství ovoce. Z jeho kraje se trefil za 3 body Luboš Stria. Level Sanders 8 body včetně 2 těžkých trojek dostal Děčín do dvouciferného vedení 58-47. Soupeř skorigoval zásluhou Čarneckého a Černoška na 60-53. Děčínští fanoušci ožili a doslova hnali válečníky do útoku. Na začátku 38. minuty Děčín soupeře doslova zlomil. To když se Stria trefil 2x a Alič 1, vždy za 3 body. Diváci jsou náš motor, to je hrozně důležitý, i když se nám úplně nedaří, tak oni nás ženou dopředu a my doma si věříme a narostly nám křídla, když jsme dali nějaký střely. Děčín si závěr utkání pohlídal a mohl se tak radovat ze třetí výhry nad Pardubicemi v sezóně. Tam mu zaručuje větší šanci, aby dosáhl na lepší pozici před play-off. Dneska jsem nedržel střelecky 3/4 a přesto jsme všichni věřili, že jsme schopni vyhrát a ve 4/4 v okamžiku, když jsme trefili 2-3 trojky, tak se to i podařilo, což je pro nás důležité, protože doma nikdo nechce odcházet poražen, protože tady máme fantastický diváky v zádech. Pro Sportovní televizi Tomáš Lučkov.